Čau lidi, vítám vás u dnešního videa, dneska bude fakt kratoulinký. Jenom bych vám chtěl říct, mám pro vás takový menší úkol. Zkuste napsat do komentáře, odkud jste, a jak vám to napíšete, tak ten první, kdo napíše, odkud je, dostane cenu. Já vám ji hnedka ukážu. Už jsem tady, tak dostane tady tu svíčku. Je to normální svíčka, normálně na zapálení a vypadá docela hezky. Takže okamžitě pište, odkud jste, a nevadí, a i kdybyste nedostali svíčku, tak vám to prosím napište, protože nám zajímá, odkud jste, a můžete klidně napsat svoje jméno, jestli chcete. Bych poděkoval. A já vám ještě dám takovou hádanku. To nám taky můžete napsat do komentáře. Když vlastně já se vás na to něco zeptám a vy řeknete ne, tak lžete. Já se vás zeptám a ty ne, tak je to lež. Já nechám chvilku přemýšlet a napište to do komentářů, protože otázka je vteřinku. Tak sorry, já jsem si to splet tu hádanku, takže tady to úplně vyvažte z hlavy. Když já se vás zeptám na nějakou otázku a vy odpovíte kladně, což je třeba jo. No, například, nejvíc je to, jo? A vy, tak je to lež. Napište do komentu, co to je. A já vám to teďka, nebo, neřeknu vám to, řeknu vám to až v dalším videu. Dobrý, a ještě vám chci dát jednu hádanku. Hádanka je taková. Ráno tím jíš, ráno tím jíš, odpoledne do toho dáváš jídlo, a večer v tom spíš. Je to primitivní a napište do komentáře jestli tak si to pušte ještě jednou. Ráno tím jíš, ráno tím jíš, odpoledne v tom jíš, jako, nebo tím jíš, a večer v tom spíš. Takže napište do komentu, než jak se si rozdělte, a napište vždycky jeden koment a potom můžete napsat další dva, mě to je jedno. Ale zatím čau, díky, že to napíšete. A nezapomeňte podpořit našeho klokánka, protože klokánek je fakt hladový a potřebuje odběry. Samozřejmě ty odběry nám nesní, ale on se nima živí, to je náš příběh klokánka. A kdybyste chtěli, tak možná o něm řeknu takový příběh, kde jsem ho vzal, odkud a tak dále. Takže nezapomeňte dát like a odběr, podpořte našeho klokánka a zdar.